Tak vyrážíme. Tak já už mám zabaleno a nabaleno. Motorka prodělala nějaký servis, částečně přes zimu, částečně teď na jaře. Jednalo se o výměnu pružení předního i zadního, který je katastrofální v základní verzi, výměnu stabilizátorů, takový běžný servis, jako je výměna oleje, filtrů a podobně. To je každý rok, to ani nezmiňuju. No a teď čekám ještě na jeden bágl, který upevní tady místo toho červeného na straně, protože ten červený by asi tu cestu nepřežil, takže něco malinko odolnějšího to má přijet ještě dneska poštou a jinak už to bude komplet. Vzadu jsem ještě vlastně upravoval ten držák na vozík, no a tím pádem by to mělo být všecko nachystaný. Takže kolem poledne si myslím, že budou kluci vyrážet z Mělníka. Na 6. zhruba dorazí asi k nám. No, večer posedíme, vyspíme se, ráno valíme po dálnici Maďarsko a do Rumunska. Kdo jede teda první? Mára. Dělá vodiče, aby jsme viděli, jak chcete jet rychle a... Na letošní cestu do Rumunska vyrážíme ve 4. Já se Štěpanem jezdíme na Spiderech, Panda má Bavoráka 1200 GS a Dan Indiana Chief. První den nás čeká čistě dálniční přesun, kdy jedeme přes Slovensko, Maďarsko, v Rumunsku až u Lugoje sjíždíme z dálnice a posledních 70 km jedeme po DN6 do Slatina Timis. Tohle je naše první ubytování ve Slatina Timis. Takhle tady vypadá. Tam, jak stojí motorky, je vjezd a zároveň taky parkoviště. Tady vpravo před tím prosklením jsou pokoje, kde bydlíme. Tady to prosklené, to je klubovna a zároveň jídelna. No a tady ten dvorek nebo zahrádka je pěkně udržovaný, je to krásně posekaný trávníček. Mají tady bazén udělaný, horkou vanu, vyhřívanou. Tam jsem nebyl. No a tady je nějaký asi grilovací zázemí, to vypadá. Venkovní kuchyně. Tam ještě taky můžu nakouknout. No, je tam grill, venkovní kuchyně s dřezem, tady nějaký kotlík, kamna, tady posezení a tady tyhle dveře vedou do kuchyňky
Vedle je ta klubovná jídelna, jak jsem říkal. Druhý den ráno, nebo spíš bych řekl dopoledne, vyrážíme do města na nákup a taky se trošku porozhlídnout. Karansebeš je 22 000 město v župě Karas Severin. Mimochodem, slyšeli jste o bitvě u Karansebeše? Ta se odehrála v září roku 1788, kdy se vojska císaře Josefa II. Měla střetnout s armádou sultána Selima III. Skupina císařských husarů si tady kupovala od místních kořalku a když to viděli jejich kolegové z pěšího pluku, chtěli taky. Jenomže se strhla hádka a rvačka a někdo začal střílet do vzduchu a křičet Turci, Turci. Protože byla tma, nastala panika a vojáci stříleli na domnělé Turky, jenže ve skutečnosti do vlastních. Byla by to docela srandovní příhoda nebýt toho, že přitom umřelo nebo bylo zraněno zhruba 10 000 lidí. Po obědě v motorestu jedeme zpátky na ubytko, kde se koupeme, relaxujeme a taky hledáme, kde má Štěpán prasklý výfukový potrubí. Nakonec to bylo jen vyfouknutí těsnění, ale to zjistil Štěpán až doma na dílně. Třetí den vyrážíme do Banátských hor, nebo chcete-li pohoří Semenic. Štěpán spolu s dalšími lidmi na vozíku i bez něj sem kdysi jezdili na čtyřkolkách na akci s názvem Enduromania. Cestou se zastavujeme ve vesnici Brebunou, dříve osídlenou Němci, kteří ji nazývali Weidental. Vyjedeme taky téměř na vrchol Semenic, kam vede taková horší asfaltová cesta. Fanda si nahoře užije trochu offroadu, ale my za ním nejedeme, protože ani Spidery, ani Indián by takovej terén nezvládli a velice rychle bychom zapadli. Tak jen stojíme a čučíme na něj.
to jako nechcete vidět. Tak se zapněte Dana a... Dneska nás vede Štěpán, protože on tuhle oblast zná. Zajedeme i do Resity a mrkneme na muzeum vlaků pod širým nebem. Na oběd se zastavujeme v restauraci u přehrady a skrz několik kolon se pomalu klikatíme zpátky do kempu. Dnešní noc tady spíme naposledy, protože zítra se přesouváme do svaté Heleny. A vlastně na druhém břehu jsou srbské hranice. Jo, tak to o tom mi šlo, jestli jsou správně. Zastavíme někde na benzínce, jo, potom. Určitě tankování. No. Takhle je asi po 20 kg. Tak a vyrážíme. Čeká nás něco přes 200 km, zpočátku v hustém provozu. Pojedeme kolem slavných Herkulových lázní a později soutězkou železná vrata kolem Dunaje. Z tohohle údolí budeme postupně odbočovat do vnitrozemí k českým vesnicím, protože právě kvůli nim tady jsme. První v našem směru putování je Ajbental, nazývaný taky Tisové údolí, protože v minulosti tady rostly tisové lesy. Cestou potkáváme hodně turistů, snad i českých. A to je, myslím si, dobře, protože život tady není jednoduchý a každá koruna, kterou jim sem svou návštěvou přineseme, může pomoct.
14 km na severozápad vzdušnou čarou dál, ale o 57 km po silnici nacházíme Bígr. Vesnici založenou v roce 1827 za účelem osidlování pohraničí a těžby surovin. Krajina je tady víc otevřená než v Tisové údolí, ale ani tady není život žádný med. Mladí odtud odcházejí a vesnice se postupně vylidňuje. Původní plán byl takový, že navštívíme i Gerník a Rovensko, ale už je pozdě a my potřebujeme včas dojet do Svaté Heleny, protože tady máme domluvené ubytování. Ve Svatý Heleně, která je z těch českých vesnic nejblíž Dunaji, jsme bydleli u Stehlíků. Typicky krásná venkovská chalupa a milé přijetí. Úplně jsem si vzpomněl, jak jsem jako kluk jezdil na prázdniny k dědovi. Stehlíků Sebastian si zatím vyzkoušel mýho Spydera, jestli mu bude slušet, a my jsme rychle vyrazili na pivo. Nic, protože jsme de facto asi jeli spolu do té resity. Čau kozy.